Tak děkuji za pozvání. Já teda začnu možná trošičku ze široka, nebo jakoby připomenutím určitých historických souvislostí a konstrukcí. Čím jakoby, co vám promítnu za obrázky, čím bych si chtěl jakoby věcně zabývat, je několik vlastně uměleckých prací, které po roce 89 nějakým způsobem, nemusí to být nutně jaksi vědomně, ale skoro kolikrát nevědomky definovali nebo nějakým způsobem se potýkali s kulturní identitou a s konstrukcí kulturní identity, potažmo české kulturní identity. Já bych nejdřív chtěl říct, že vlastně jako kritik umění nebo lidi, kteří vlastně se zabývají současným uměním, tak je pro ně nějakým základním kardinálním způsobem důležitý ten pojem současnosti. Teď, v jakém momentě se nacházíme, v jakém momentě se nachází, řekněme, umělci, jak definují tu současnost vlastně s ohledem k minulosti, jaký definují intelektuálové, jaký definuje kultura, jaký si pocit nebo imaginace vlastně té současnosti dneska je. Já myslím, že u nás samozřejmě tenhle ten pocit jakoby současnosti až fatálně se odvíjí od roku 1989 samozřejmě, a to je samozřejmě jakýsi základní historický paradigma zlomu. Já bych se tomu věnoval trošičku obsáhlý tomu roku 89, ale ještě bych chtěl jenom předeslat vlastně takovou jakoby metodologickou úvahu, že a ta metodologická úvaha spočívá v tom, že vlastně těch posledních 20 let jsme žili všichni, zkrátka, když se tady na nás podívám, tak všichni máme jakousi fenomenologickou zkušenost toho, co se těch 20 let dělo. No? A teď samozřejmě, protože se k tomu chceme vztahovat nějakým způsobem, alespoň maximálně vědecky, nebo objektivizovat jaksi tu naši fenomenologickou zkušenost, tak jak vlastně sociologie, tak etnografie, všechny vědy vlastně popisují určitý nutnost určitýho úskoku, nebo řekli bychom přesunul, jako operace přesunul od fenomenologického vidění k objektivnímu vidění. To znamená, že vlastně ty struktury, ty zážitky, to, co, jak si ten pocit toho, že víme, co se těch posledních 20 let dělo, se musí podrobit jakýsi kritice, řekněme, strukturální humanistických věd, a to jak historie, tak celý řady dalších věd. To je, myslím, jakoby obecně operace, kterou prochází všichni, kteří se zabývají nedávnou minulostí, je něčím jakoby úplně banální a zjevná, ale zároveň musím říct, že vlastně je to operace, kterou já jsem tady prováděl, vlastně, když jsem se díval na všechny ty věci, které vám budu ukazovat, jako na Růžový tank Davida Černého, nebo na Neonové srdce Jiřího Davida, nebo na sochu Romana Týce, a vlastně člověk musí vykonat skutečně určitou kritiku sebe sama a vytvořit určitý distanční přístup. Já bych začal ještě tím momentem jakoby toho teď, současnosti. Obecně v umění vlastně výstavy a vůbec jakýsi ten výtvarný provoz, to znamená to, teď třeba byla otevřená velká výstava Jany a Jiřího Ševčíkových ve Veletržním paláci, která se jmenuje Ostrovy odporu a která právě jakoby vlastně se pokouší nějakým způsobem reflektovat to, co se v posledních 20 let v českém umění stalo. A snaží se vytvořit a vychází vlastně, ani ne tak vytvořit, ale vychází z určité operace nebo z určitého modelu jakoby lakmusového papírku. To znamená, že my máme, nebo jakoby kritici umění mají tendenci samozřejmě snažit se svými gesty, svým přemýšlením formulovat to, co se v uplynulém období stalo. To je zjevně taková jakoby podivná jakoby sebehistorizující operace vlastně, kterou umění vykonává, řekli bychom, neustále. A
až se v ní ztrácí vlastně, jo. Je zajímavý, že každá vlastně z těch výstav, každá těch výstav probíhá celá řada vlastně po celém světě, pořád neustále velký bienále, velký muzea, všechny instituce se snaží dělat jakýmsi způsobem výstavy, které nějakým způsobem generalizují a nebo pojmenovávají vlastně to, co se neustále děje. A dostáváme se až do takového vlastně závratného víru, vlastně neustálého formulování obsesivního toho, co je současnost ve vztahu k minulosti. Já jsem si tady vytáhl jeden moc hezký citát od Pierre Nory, francouzského historika, který říká právě o této obsesi sebehistorizace. Teřinku, já jsem to tady ztratil zrovna. Aha, tady. Co hledáme skrze religiozní akumulaci personálních vzpomínek, osobních vzpomínek, dokumentů, obrazů a všech viditelných znaků toho, co bylo, je diference, rozdíl s tím, co jsme teď a doufáme, že najdeme v tomto spektáklu diference záblesk identity, naší vlastní identity, kterou bychom jinak nenašli. Už ne geneze, ale dekodování toho, co je ve světle toho, co už není. Co vlastně tenhle ten citát znamená, že vlastně jakási neustálá vlastně obsesivní potřeba vlastně akumulovat naše osobní, on to vztahuje vlastně i hodně jako k subjektivním, mluví vlastně třeba o subjektivních archivech lidí, fotografiích, rodinných, rodokmenech, zkrátka obsesivnímu budování jakýsi osobní genealogie vlastně individua, rodiny a potom jakoby komunity, tak vlastně v tomhle tom obsesivním budování vlastně tahle ta akumulace vzniká proto, protože identita už nevzniká na základu geneze, na základu toho rozhodnutí, vize a jakýhosi subjektivního rozhodnutí, ale právě jenom na základě vlastně rozdílnosti toho, co bylo vůči tomu, jak se cítíme teď. A to je vlastně jakoby ten podle jeho názoru vlastně pasivní moment vzniku identity jako takové. Ještě přečtu jeden citát, a to je citát Homiho Babi, to je postkoloniální teoretik, který taky mluví o minulosti, a pak už bych vám ukázal nějaký obrázky. Artikulace kulturní diference problematizuje rozdělení na minulost a přítomnost, na tradici a modernu, a to na úrovni kulturní reprezentace a její autoritativnosti. Otázka zní, jakým způsobem dojde k tomu, že se při označování přítomnosti něco začne opakovat, dislokovat a překládat jménem tradice pod pláštěm minulosti, která není věrným označením historické paměti, nýbrž strategií, jak reprezentovat autoritu dovednou prací s pojmem archaického. Toto opakování podkopává naše vnímání příčin boje. Narušuje náš smysl homogenizujícími účinky kulturních symbolů a ikon tím, že podkopává vnímání autority kulturní syntézy vůbec. Je to takový komplikovaný text samozřejmě, když to takhle člověk poprvé slyší, ale ta idea je velice vlastně brilantní a jasná. On říká, že vlastně pojem kulturní diference, kterému se věnuje, který razí v tomhle tom textu a který odlišuje vlastně, který dost výrazně jakoby odlišuje od pojmu kulturní diverzity, tak tenhle ten pojem kulturní diference problematizuje rozdělení na minulost a přítomnost, na tradici a modernu. A teď, co je důležitý, že vlastně připomínání minulosti nebo návrat minulosti je systematicky, podle on kritizuje vlastně používání jakoby argumentu vracení se do minulosti, protože tenhle ten, spíše než ten moment, to kritizuje jako retorickou figuru moci vlastně, že moc neustále připomíná to, co bylo v minulosti, proto
jak on říká, něco začne opakovat, dislokovat a překládat jménem tradice pod pláště minulosti. Ale zároveň říká, že vlastně tahle ta minulost není věrným označením historické paměti, ale je to jenom strategie, jak reprezentovat autoritu dovednou prací s pojmem archaického. Já myslím, že to je vlastně figura rétorická, která je, bude evidentně viditelná taky tady u těch prací. Vlastně dá se třeba velice dobře, myslím, v současném prostředí ukázat neustálým se vracením vlastně strašení z totality, jakoby návratem totality. To je určitá rétorická figura, která vlastně zazněla právě třeba v kontextu kritik těch uměleckých děl, který vám budu ukazovat, jako vlastně bez paměti, zkrátka jenom vlastně prázdný opakovaná vlastně strategie reprezentace. Tak, tohle jsou dva citáty z roku 1989. Já bych se teď jenom ve stručnosti přesunul, už začal trošku se věnovat českému našemu prostředí v roce 89. Já myslím, že tam je zajímavý všimnout si prvního momentu. První moment byla samozřejmě sametová revoluce a tady už vlastně nastává určitá dichotomie, určitá nejasnost, určitá ambivalence. Proč? Sametová revoluce je vlastně termín, který pravděpodobně poprvé použila Rita Klímová, to byla mluvčí občanského fora, a charakterizovala jim vlastně události v České republice. V komparaci zjistíme, že vlastně v Maďarsku, v Polsku nebo v dalších satelitech sovětských vlastně se používá termín změna. To myslím, že je vlastně docela zajímavá diference, protože když si logicky srovnáte pojem revoluce, revoluce je samozřejmě pojem, který v osvícenství minimálně má svoji velkou historii, kterou odvozuje velké francouzské revoluce, a ať už je ta revoluce sametová, anebo ať už je velká, tak vždycky bychom považovali, že jde o jakousi zásadní nelineární změnu, o zlom vlastně. A jde o situaci samozřejmě ilegální, to je další zajímavá věc, že vlastně revoluce z hlediska jaksi stávajícího režimu je ilegální, když to z hlediska nadcházejícího režimu vlastně se stává legitimizací budoucnosti. To je vlastně takový zajímavý ambivalentní model, že zkrátka to, aby mohla být revolucí, tak ten systém svrhává, že jo? Že je nelegální v tu chvíli vůči systému, který existuje. Tady vlastně Západ ještě pojmenovává vlastně tuhletu situaci, který my říkáme sametová revoluce, který Polsko říká změna, tak Západ tomu říká pád berlínské zdi nebo pád železné opony. Já myslím, že jenom když vlastně prostě se podíváme analyticky vlastně na tyhle ty metafory, tak nám z toho vypadává nebo nějakým způsobem vyplývá určitá logika. Na jednu stranu, nakolik sametová revoluce skutečně byla revolucí, nepochybně do jisté míry byla, ale jakou revolucí byla, dá se říct, že vlastně svrhla totalitární koloniální systém sovětský, který vlastně ale sám z hlediska bipolarity vlastně jakoby Západu a Východu prodělával nějakou fatální vlastní pád, takže vlastně nebyla tou první událostí. V konsekvenci, jak dobře víme, byl pád berlínské zdi a i dřívější události vlastně. A bod dvě, nastolení jaksi nového režimu, pokud vlastně bychom analyzovali ten režim, a to nemluvíme jenom o České republice, ale to mluvíme o všech vlastně satelitech, tak taky nemůžeme říct, že vlastně jako v případě velké francouzské revoluce byl nastolen režim, který doposavat nebyl známý, čiliže šlo spíše o terminologicky určitou restauraci určitého vlastně modelu přizpůsobeného lokálně potom v jednotlivých těch zemích. Takže to je vlastně jenom taková poznámka k tomu termínu sametové revoluce.
Pokud bychom se zamýšleli nad termínem pád berlínské zdi nebo pád železné opony, tak tam je zajímavá taková metaforika destrukce vlastně a života v ruinách, že jo. A to je i vlastně metaforika, která asi odpovídá vidění Západu, který pohlíží vlastně na ten východ, na to východní kulturní prostředí, jako na život v ruinách vlastně, v ruinách socialismu nebo komunismu, který Západ de facto vyprojektoval a vysnil, a on se uskutečnil na východě. To je určitá narace, určitý příběh vlastně, který sdílí celá řada vlastně kulturních, jak to říct, kulturních protagonistů ze Západu, a hledá jaksi ilustraci toho života v ruinách, který vlastně jakoby metaforicky spodobňuje tu naší existenci z tohoto pohledu. Pak tu máme ještě tu třetí jakoby metaforu, nebo ten třetí příběh takzvané změny. To je samozřejmě, změna může být, jak víme, změna k lepšímu nebo změna k horšímu, ale co zase jakoby narativně spíš z toho vyplývá, je jakási v našem prostředí kafkovská představa proměny. A zase vlastně, když si na to situujete nebo představíte vlastně jakoby tu kafkovou imaginaci, tak on vlastně popisuje tu situaci, kdy Řehoř Samsa se probudí, a on se probudí v pokoji, který je důvěrně známý. On se dívá kolem sebe, vlastně tím začíná ta povídka. A on se dívá kolem sebe a vlastně popisuje tu důvěrně známou situaci vlastně toho pokoje, který tak dobře zná, kolem sebe. Ale přitom ví, že se něco změnilo. Ale ještě neví, co se změnilo vlastně. Čili, že je tu taková jakoby zvláštní představa toho, že co si zůstává důvěrně známé, něco existuje vlastně stále pořád, a to je určitá taky, řekl bych, jakoby narrativní struktura, s kterou se setkáváme po roce 89, kdy takzvaná realita vlastně, věci, jak se jeví to, co je ten vnější svět, jak si se nezměnil, ten zůstává podivně vypadá, jeví se podivně stejně vlastně, jako se jevil předtím, ale přitom se něco změnilo, jako, jo, a to, co se změnilo, je obestřeno jakousi tajemnou paučinou, nebo má jakýsi přídech nejasnosti. Tady jsou dva citáty z roku 89. My jsme dělali s kolegou Zbyňkem Maladánem, s umělcem, jsme hledali v archivech texty z 89. roku z transparentů. A dělali jsme z toho takový, snažili jsme si jich najít co nejvíce, dělali jsme z toho takový jako archivní vlastně soupis těch citátů, kterých je samozřejmě strašné množství, ale tadyhle vlastně jenom je zajímavý na tom to, že jakási idea vlastně restaurace nebo nechuti, jakoby tyhle dva citáty vlastně jakoby dobře vyjadřují vlastně jakousi ideu návratu někam, nechutí experimentovat, což byl samozřejmě jeden z těch středobodů vlastně té situace po roce 89, a zároveň sobě obsahoval ideu jakýhosi cyklického návratu vlastně do první republiky. Právě jakýhosi, skoro bychom řekli, jak jsem citoval toho Babhu, jakýsi dislokace, jakýhosi opakování vlastně minulosti toho, co bylo, které znova jakoby se na jevišti vlastně odehrávalo, znova jakási dislokace vlastně něčeho, co bylo a o čem existovala jenom velice povšechná vlastně nepřetná imaginativní představa. Naopak vlastně existovala celkem přesná představa o tom, co je Západ v roce 89, což je vlastně docela zajímavý dneska studovat, protože znova vlastně celá tahle ta historie vlastně těsně po roce 89 je zajímavě vlastně zajímavě si míjí. Jsou to dvě kontraprojekce. Jedna projekce vlastně je představa
například česká nebo v různých satelitních zemích různá toho, co je západ. Čiže tady existovalo cosi jako velice homogenní, univerzální představa toho, co ten západ je. Přitom dneska víme, že vlastně ten západ je antagonismus sám o sobě, ale vlastně ta tehdejší projekce byla velice homogenní a jednotná. Na stranu druhou, vlastně východ se upínal právě k té projekci toho západu, no? což znovu vlastně se objeví v těch narrativních strukturách a i v umění a i vlastně to člověk v textech celkem zřetelně píše, že se upíná právě vlastně k té projekci toho, jak ten západ vypadá. Na straně druhý západ jako takový, který není homogenní, si zcela zjevně vytvářel projekci východu právě jako části vlastně znovu homogenní, která nějakým způsobem reprezentuje právě život v ruinách, ale v ruinách vlastně jediný alternativy, kterou Západ měl, čili že Západ zároveň vlastně s pádem jakoby tý železný opony a pádem východu, tak to, co vlastně ho nejvíc zajímá, je vlastně ztráta vlastní bipolární identity. A znovu vlastně nezajímá ho, jak si ta, tak jak bychom popsali, ten boj vlastně, který tady probíhal, ale zajímá ho právě jako, řekli bychom, až melancholická bolest nad tím, že ztrácí druhou část vlastní identity, bez který jaksi není úplnej. Tady teď se dostaneme už ke konkrétnímu příběhu. Tohle je dobře známý Smíchovský tank číslo 23, tohle fotka je z roku 1979. Tohle jsou záběry z videa Davida Černýho z té akce, která proběhla 27. až 28.4.1991. Jednalo se, je to notoricky známá záležitost, ale já to zopakuju přece jenom, jednalo se o přetření vlastně tohleto tanku na Růžovo. Já ještě jenom možná stručně zopakuju dějiny peripetie Růžového tanku, protože vlastně předtím, ještě než byl Růžový, ono se nejednalo o ten úplně původní tank, který by skutečně osvobodil. Tam vlastně je zajímavá určitá jakoby historie toho, jak to říct, té mašiny samotný. Nešlo originální ten, který se účastnil osvobození Prahy, taktéž volba umístění pomníku měla ideologické pozadí, jehož cílem byla cenzura podílu ruské osvobozenecké armády, vojenské organizace složené z ruských zajaců, kteří spolupracovali a bojovali až do pražského povstání na straně nacistického Německa proti Rusku. Domácí legenda kolem Vlasovců je nepochybně založená na založení Komitétu pro osvobození národů Ruska a ruské osvobozenecké armády, ke kterým došlo v roce 1944 a které sloužily české antikomunistické rezistenci jako vzor ozbrojeného boje proti komunistickému režimu. Nicméně dělo se tak v teritoriu a pod vlajkou a schvalujícím dohledem nacistického aparátu. Potom v roce 56 vlastně z toho tanku byl odebraný motor, protože byla obava, že vlastně ten tank bude skutečně použitý nebo by mohl být zneužitý. Čili, že ten tank vlastně neměl a byla zalitá ta hlaveň vlastně po maďarských událostech v roce 56 nebo 57. Teď bych se vrátil k té akci samotný. Samozřejmě, co vlastně tahle ta akce, ten akt znamenal? Co to znamenalo, že David Černý na to vylezl spolu s dvěma přáteli a natřel ten tank na růžovou barvu? Domnívám se, že stejně jako sametová revoluce, i tato akce v sobě obsahuje silné emancipatorní gesto. Ve chvíli, kdy byl tank natřen na růžovou, byla napadena a symbolicky popřena vojenská represivní mašinérie sovětského kolonizátora, přičemž zbraň v univerzální rovině nástrojů určených k zabíjení jiných lidí byl neutralizován mocí růžové imaginace. Barvy štěstí, barvy blaha, barvy politického boje, lesb, gayů a dalších symbolů lidské antiagresivity. Tuto antiagresivní interpretaci poněkud nabourává zvednutý prostředník, který je z dnešního pohledu typicky expanzivní značkou autora samotného. Tady je to vidět, že
na to se někdy zapomíná, ale to byl prostě zvednutý prostředník, který tam byl takhle vlastně zvláštně nasazený. Růžový tank se tak mohl stát do jisté míry imaginativním programem nové národní identity nebo nové kulturní identity založené na subjektivních impulzech vyjadřování ve veřejném prostoru prostřednictvím situacionistického detournement. Zmocnění se elementu obdařeného silnou oficiálně dějinou symbolikou ve prospěch obrácení ustavené historie v nový subverzivní program budoucnosti. Dějinné peripetie růžového tanku ovšem ale pak nejlépe vystihují konkrétní možnosti tohoto subjektivního návrhu. Samotná akce se udála v době, kdy byla smlouva o odchodu sovětských vojsk České republiky ta podepsána, to bylo 26. února 1990, a své době sloužila jako předčasná oslava tohoto procesu, který byl definitivně ukončen odchodem posledních sovětských vojáků z českého území. To bylo 21. června 1991, čili že ta akce byla asi o dva měsíce před odchodem posledního vojáka. David Černý byl po akci nakrátko zadržen a obžalován. Tank byl za 3 dny na to armádou přemalován na zeleno. Za 2 týdny na to skupina poslanců federálního shromáždění pak tank znovu přetřela na růžovo. To jsou záběry tady z toho. Tady vám tady vlastně z toho, jak tam poslanci přetírají. A tady je zajímavý, že vlastně už se to účastnila docela velká jakoby skupina lidí, která tam byla i s transparentama. Znovu přetřela na růžovo, ale pravděpodobně již nainstalovala na sochu zdvižený prostředník. Poslanecká iniciativa se v duchu doby chopila ikonoklastického symbolického gesta a vzbudila naději, že velké detournement se dokonce může stát oficiální státní ideologií. Historický příběh pomníku byl komplikovanější, ten jsem tady ve stručnosti popsal. To, co je vlastně na tom nejpřekvapivější na této konsekvenci událostí je, že tato akce vlastně poslanců vyvolala diplomatickou roztržku, protože 9. května bylo výročí osvobození Prahy Rudou armádou a co je nejpřekvapivější, že tank byl 13. června, to znamená asi necelé 2 měsíce vlastně po té akci, z náměstí přestěhován do Vojenského muzea v Belích. Z literatury není známo, na jakém základě a proč ke stěhování došlo, ale takto promptní akce nás přivádí k hypotéze, že se tak muselo stát na základě velmi oficiální nutnosti řešit mezinárodně neúnosnou situaci. Pokus o růžovou revoluci tak byl okamžitě muzealizován. Tak byl sice zachován, ale v prostředí Vojenského muzea, jehož genius loci rozhodně nezbuzuje žádnou inspiraci k debatám. Velký revival zažil růžový tank po 20 letech. A to je zajímavý, to je důležitý, myslím, tady se k tomu vrátit nebo trošku to analyzovat, protože v létě 2011 se pod titulem Růžový tank, tady budu citovat vlastně teď z dobového tisku, jo? To znamená z léta 2011. Vyšel článek, který se jmenuje Růžový tank přebarvíme, plánují ruští kozáci. Je to z ČTK. Slavný růžový tank se tak po 20 letech vrátil do Prahy, kde byl umístěn na pontonu uprostřed Vltavy. Pancéřový kolos přivezl do Prahy speciálně upravený nákladní vůz z Vojenského muzea v Lešenech u Týnce nad Sázavou. Ve Smíchovském přístavišti ho naložil jeřáb na ponton. Poté se tank po řece přesunul až na své dočasné stanoviště mezi Karlovým mostem a mostem Legií. Tank byl již po několikáté přetřen, tentokrát profesionálně, proto, aby se v rámci akce nazvané v uvozovkách Týden svobody vystupoval jako jeden z hlavních symbolických ikon festivalu. Jehož cílem je, jak píší pořadatelé uvozovky, ojedinělými projekty oslavovat konec totality a především varovat před jejími nástrahami a možnými formami návratu. Konec citátu. To je citát z obecně prospěšné společnosti Opona. Teď bych chtěl citovat ještě k tomu jeden text, který napsal Ondřej Slačálek, který se zabývá právě tímhletím revivalem růžovýho tanku po 20 letech.
Gestruktivismu, to ještě není citát, že značálka. Gestruktivismu v roce 1991 mohli vnímat jako pokus o vytyčené jedné možné budoucí subverzivní národní kulturní identity, vedené růžovou optikou nenásilí, symbolického ikonoklazmu, lásky, rozkoše, lidské spokojenosti, hypizácké víry v lepší možný svět, se za 20 let na to vrací jako agrese. A teď cituji Ondřeje Stačálka. Agrese, která se projevuje v tomto činu, v závorce, přemalování památníku osvobození Prahy, není agresí vůči odcházejícím okupantům. Je to agrese vůči historii mnohem starší, než byla okupace roku 1968. Je to agrese vůči vlastnímu pocitu, že tato historie mohla být mnohem podstatnější než ta, již prožíváme my v závorce. Hrálo se v ní nikoli o vládu méně schopné kliky represivního režimu a dočasné potlačení svobod, ale o dokonání genocidy Židů a Romů a z dlouhodobého hlediska patrně mimo jiné i o fyzickou likvidaci českého národa. Je to agrese vůči vlastnímu pocitu, že ti, které nyní vyháníme, přesně řečeno pokorně prosíme, aby se stáhli, ale rádi bychom je vyháněli. Měli v to důležitější kauze pravdu a roli záchránců. A tady je vlastně zajímavý položit si otázku, co se za 20 let ve vnímání stejného aktu změnilo. Co se změnilo v tom, že vlastně... A myslím si, že tady to není jaksi názorový střet, který by reprezentoval vlastně nějaký jiný přístupy, to znamená to akceptace nebo nějakým způsobem vidění potenciality tyhletý akce na růžovění tanku v roce 1991, která se zdá být jako určitou vizí otevírající akt detournement a vizí otevírající určitou perspektivu do budoucnosti a která se v roce 2011 stává agresí. Stačálek se domnívá, že nabarvení tanků v vozovkách není agresí vůči odcházejícím okupantům. V tím bych s ním nesouhlasil a považoval bych za nutné diferencovat mezi daty 1991 a 2011. V roce 1991 skutečně se mi zdálo, že vlastně to emancipatorní gesto jakéhosi antikoloniálního odporu skutečně jakoby bylo naprosto dominantní v té akci, když to v roce 2011 právě vlastně ten tank byl použit přesně ve smyslu té Babovy dislokace, to znamená jako něco, co přemístujeme v čase jako historický relikt, ale vlastně už tomu ubíráme. Já bych to ještě citoval přesně, abych to zbytečně nepokrucoval. Pod pláštěm minulosti, která není věrným označením historické paměti, čili že vlastně ten tank v roce 2011 tady slouží jako určitý plášť, jako určitý artefakt minulosti, ale vlastně to paměťové gesto, nebo respektive rekonstrukce vlastně toho detournement, kterou v tu chvíli v roce 1991 ten tank, to nabarvení tanku na růžovo mělo vlastně, tak tady už je to opakováno vlastně jako prázdné retorické gesto, žádné detournement k tomu nedochází. Tady dochází jenom k vystavení vlastně jakýhosi artefaktu spolu s jakousi retorickou figurou vlastně, která upozorňuje právě na to, že totalita hrozí svým návratem. Protože je zřejmé, že význam jakéhokoliv aktu není pevně dán, ale svůj smysl nabývá v partikulárních podmínkách interpretace a interpretace. O 20 let později se nákladné a pracné přestěhování růžového tanku zpět do Prahy v rámci Týdne svobody v uvozovkách stává drahou inscenací vlastní antireflexe a projevem 20-letého uváznutí v kompenzatorním syndromu. Kompenzatorním syndromem je myšlen, to je vlastně zase výraz postkoloniálních studií, charakterizující vlastně, kdy nový státy, který bojovali o nezávislost, získali a vytváří si vlastní, novou vlastní identitu, tak tahle ta identita je z velké části vlastně tvořená systematickou negací vlastně, negací toho vlastního vztahu ke kolonizátorovi. Neustálou negací vlastně praktik a systému,
který kolonizátor vlastně používal, a prostým obrácením plusu na minus vlastně tohleto jednoduchou kompenzatorní strategii vlastně se všechno, co bylo v minulosti, stává negativní a stává se to, negace toho, co bylo, se stává pozitivním programem v té kompenzatorní logice vlastně do budoucnosti. Takže ta budoucnost je potom de facto predikována negativitou vůči tomu, co bylo. Tadyhle je fotka ještě toho tanku z toho vojenského muže v Lešanech. Potom vlastně ještě ten tank měl ještě jeden moment, kdy byl jeho fragment vlastně byl zanořený do země a byl to jakoby fragment, to bylo na Karlově náměstí. Čiliže to, co jenom tady běží, je jakýsi vymanění se vlastně z jednoduchý binarity toho správně, špatně a to, co bylo a to, co nebylo. Teď bych chtěl ukázat jiný obrázek, který ještě vidět vlastně na tom pontonu. Ten znovu na pontonu. Na pozadí Pražského hradu samozřejmě. Tohle je další ukázka. Tohle je logo Akademie výtvarných umění, který navrhl Milan Knížák v roce 1990 nebo 1991. Já jsem vybral schválně takový příklady, vlastně pak až vlastně to samotného udivilo, jak strašně frekventovaný častý symbol je symbol srdce a symbol červený nebo růžový barvy vlastně. Jo. A tady tenhle ten... Tady vidíte vlastně Milana Knížáka, myslím, s Jiřím Kotalíkem. Já jsem to fotku vzal proto, protože samozřejmě ten návrh loga vlastně souvisí s návrhem taláru, insignií a celého jaksi vnějšího hávu nebo jakoby vlastně obalu jedné vysoké školy. Zase tady je důležité jenom připomenout dobově, že běhlo k takový vlastně mini revoluci v té instituci na Akademii výtvarných umění v roce 1990, kdy studenti skutečně se vlastně zbouřili a zvolili si z čisté jasna novýho rektora, aniž samozřejmě tímž porušila legitimitu stávajících pravidel. A zase bylo to dost ojedinění v rámci vysokých škol. Tehdejší vlastně Knížák, přestože byl zvolen takové vlastně takovou jakoby revoluční cestou, tak byl vlastně schválen, potvrzen a začal velice radikální a razantní očistu té školy, která byla silně zpolitizovaná z minulosti, vyhodil všechny profesory a všechny zaměstnance, nejenom profesory, nejenom učitele, ale vlastně i všechny běžní zaměstnance a vypsal na všechny místa konkurzy. Čiliže tady jenom je potřeba připomenout, že vlastně to, čemu dneska říkáme rebranding nebo jakási vnější symbolická tvář vlastně vysoké školy, tak měla nějakým způsobem samozřejmě odrážet jakoby reformy vnitřní, institucionální a ideové reformy, k nímž na této vysoké škole docházelo. Zároveň s transformací vnitřku akademického stroje nebo vyvržením a nahrazením organismu nový rektor navrhl a realizoval i vnější plášť kůži a vů. Tuhle akci bychom dnes mohli nazvat rebrandingem. Tato intermedialita, zahrnující ekonomické, personální, ideové řízení organizace, koncepce ateliéru, inaugurační projevy, texty, písně, jejich autorství a přednes, design inaugurálních oděvů, design loga školy a tak dále, vytváří dojem jakéhosi institucionálního Gesamtkunstwerku, jakéhosi vlastně komplexního uměleckého díla, který pokrývá vlastně úplně všechno, dotýká se jak sociálních struktur vlastně, tak i forem. A připomíná, nebo na mysl přichází srovnání s ideou Bauhausu. V nímž tým hledající systematicky rozvíjel Gestaltung jako průsečík umělecké tvorby, jehož ultimativní horizont stavby, protože ultimativním jaksi cílem Bauhausu byla architektura, byla stavba jako taková, tak v případě vlastně akademie ten tým Bauhausu nahradil jedinec.
jemuž prostup mezi tradičně vysoce specializovanými obory nebyl pouze intelektuální výzvou, ale v první řadě zcela aktuálním uměleckým programem. To bychom mohli vlastně srovnat s tehdejšími knížákovi inauguračními projevy, které byly zajímavé a byly později vydané vlastně v knize, když skončil na akademii, tak vyšly v takové kompletní knize. To, co nás zajímá, je vlastně, nebo to, co mě zajímá, je vlastně symbolika těch pledi modrých srdcí v heraldickém symbolu lva. Knížákovo logo Akademie výtvarných umění se skládá z tradičního heraldického symbolu českých zemí, dvou ocaseho lva, respektive jeho dvourozměrného obrysu. Jehož vnitřní prostor je vyplněn 12 srdci pleně modré barvy, poněkud rozdílných velikostí. Velikost a umístění srdcí v těle dvouocelého lva připomíná jakousi mapu ikon nebo symbolů, přičemž respektuje organickou stavbu zvířecího těla a pootočená o 180 stupňů může představovat vzdálený odkaz na obrys Československa. Co nám tento obraz nové, v závorce nové právě protože zrcadlící, tudíž odkazující se k tradičnímu symbolu dvouocelého lva, definice české kulturní identity říká? Tradiční heraldické zobrazení českého znaku v uvozovkách stříbrný dvouocasí lev ve skoku se zlatou korunou a zlatou zbrojí, konec uvozovek, je v sobě nese 12 srdcí, která mohou být chápána ve dvou protichudných intencích. Na straně jedné, Aristoteles Tomáš Akvinský, je srdce symbolem srdnatosti a statečnosti, jedné ze 4 kardinálních cností. Ty 4 kardinální cnosti byla moudrost, spravedlnost, mírnost a statečnost. A symbolizuje heroický boj proti strachu v lidském úsilí po dobru a pravdě. Na straně druhé je srdce symbolem lásky, která v hippie ikonografii byla vůčím emancipatorním symbolem osvobození se od instrumentálních politicko-sociálních symbolů ovládání, cestou svobodné univerzální lásky, vedoucí skrze praktikování procítění absurdnosti války a mezilidské nenávisti. Mluvíme zde o roce 1990, kdy byl Milan Knížák vůčím představitelem postmoderny v českém umění. Na použití symbolu tedy musíme nahlížet jako na hru se znaky, to je v uvozovkách citát, jak vlastně mluví, v té době vlastně typický způsob vlastně chápání jakoby postmoderní ikonografie, kterou to použili Jana Jiří Ševčíkovi ve svých textech, to používali ten termín hra se znaky. Nová artikulace formou hry jako procesu, který probíhá, děje se tak, jako probíhal dříve, jen s tím velkým rozdílem, že neviditelnost pravidel se stala minulostí a to, co akcentuje hra, je historizovaná přítomnost hierarchie pravidel, v nich se formuje nová identita. Byl to jakýsi vlastně tady vlastně znova to můžeme číst jako jakýsi velice lehký, nezakotvený, ironizující přístup vlastně. A je zajímavý, že vlastně v té době Knížák v roce 1990-91, myslím, že do roku 1993, tak de facto názorově je na jedné lodi, nebo dá se říct, že vlastně svým způsobem replikuje Václava Havla, velice vlastně se přichluje k jeho definici nebo k jeho vidění vlastně společnosti a i k vidění transformace a k nějakému zlomu základnímu zásadním dochází kolem roku 1993. A zase je to vidět vlastně v těch inauguračních projevech, když si dneska přečtete, jak ten zlom vlastně nastane v jeden moment. Takže tohle ještě vlastně z období, kdy nemůžeme říct, že by to byla ilustrace vlastně, protože když se podíváme, tak známe samozřejmě nejznámější symbol srdce z podpisu Václava Havla, což nemůžeme říct, že vlastně v případě tady toho loga by šlo přímý citát, ale na druhou stranu by se dalo mluvit jako o jakýmsi pandánu tak. Další srdce, tohle je instalace, které se jmenuje Srdce Jiřího Davida z roku 1990, pardon, z roku 2001. Ta instalace vlastně byla vyvěšena na klášter svatého Jiří
17. listopadu 2001 jako ke 2 letům výročí sametové revoluce. Připomeňme dobové okolnosti. Světelný neon červené barvy, vysoký 15 metrů, byl instalován na tomu připraveném lešení na jedné ze dvou věží baziliky svatého Jiří na Pražském hradě. A instalace byla rozsvícena za přítomnosti tehdejšího prezidenta Václava Havla, který tuto instalaci chápal jako přímý odkaz a připomínku ideálu sametové revoluce. V dobových reakcích novinářů a veřejnosti se v souvislosti s touto instalací objevuje slovo kontroverzní. Pokud bychom se drželi etymologie, bylo srdce vnímáno jako veřejná expozice sporu mezi jedincem nebo skupinou a právním systémem, který se pro zastaralost zákona musel odehrávat na veřejnosti, která jediná může svým míněním přispět ke změně stávajícího statutu quo. Podle mínění veřejnosti tehdy docházelo ke kontroverzi mezi historickou, státotvorně a oficiálně vnímanou lokací. A touto lokací nebyla míněna ani tak bazilika svatého Jiří, ale především okrsek Pražského hradu a současností. To znamená, že to, co v principu jakoby mainstreamu a bulváru a vlastně jakýmusi mainstreamu vlastně tiskovýmu vadilo nebo žurnalistickému, bylo to, že se vlastně jakoby znesvěcuje nebo nějakým způsobem příliš aktualizuje památný národní okrsek. V případě srdce Jiřího Davida tento symbol poprvé užívá ve své zcela aktuální ikonografii. Citujeme deník Blesk z 27.11.2001, který se zeptal politologa Zdeňka Zbořila, pokud se nepletu, byl tehdy vedoucí katedry politologie na filozofické fakultě, co si vlastně o tom srdci myslí. A Zdeněk Zbořil říká, podle mého názoru je to nesmírná kýčovina. Ale nebylo by to tak zlé, jako to, že červené srdce v naší republice je pro cizince symbolem českých bordelů a levných šlapek. Měl jsem možnost s návštěvníky ze zahraničí mluvit. V drtivé většině si to vysvětlují tak, že poskytování sexuálních služeb se už dostalo i na hrad, dodal. Novou ozdobu Hradčan nikdo zatím odstraňovat nebude. Srdce, ať už je, teď si tu pořád z Blesku, ale to už nemluví Zboře, ale to mluví ta novinářka, která je autorka toho článku. Srdce, ať už je symbolem čehokoliv, nechává památkáře klidné, především proto, že je jen dočasné. A teď vlastně cituje ta novinářka zase vyjádření památkářů. Chce to jistou toleranci a nadhled, abychom toto zpestření přijali. Spojitost s nevěstincem v tomto případě považuji za kouzlo nechtěného, dodala předsedkyně klubu za Starou Prahu Kateřina Bečková. Zatím jsme to neprojednávali, jsou důležitější věci a tohle za pár týdnů zmizí. Pokud by se ale rozvěšování neonových ozdob po pražských památkách mělo stát běžným, nepovažoval bych to za ideál, dodal Richard Beagle, jednatel klubu. Konec citátu, konec uvozovek. Co nás na této dobové reakci zaujme, jsou dva fakty. Za prvé reakce politologa. Jemuž srdce, jen 2 roky po revoluci, nijak neevokuje symbol sametové revoluce, tak jako Václavu Havlovi, ale přímo ho vede k asociaci symbolu srdce s bordelem. Dále lakonický komentář autora nebo autorky článku, že srdce, ať už je symbolem čehokoliv. Je přirozené, že v bulváru nemůžeme očekávat sofistikovanou debatu. Ale charakteristika bordelu se v tomto případě freudovsky přemístila ve slovech Zbořila z charakteristiky společnosti na zástupný umělecký symbol, respektive zcela nepolitologicky obvinil ze stavu společnosti umělecký symbol na Pražském hradě. Nesmíme zapomínat, že přítomnost bordelu a rozsvícených srdcí, stejně jako armáda trpaslíků a tržišť, byla do doby postavení dálničního tahu jedním ze zasvěcujících rituálů svobody, ikonografickým momentem, který poznamenal všechny turisty i Čechy přijíždějící a odjíždějící do Čech autem. Na místo celnic, závorce, symbolu kontroly, v pohraničí rozkvetla státem ani ničím jiným neregulovaná zóna, otazník, teda v uvozovkách kompenzatorní symbol, všeho, co bývá v legálních státech považováno za zakázané. Prostituce, hazard, černý obchod, transitorní zóna, 3. Srdce se tak velice rychle, za 2 roky, vymklo racionální a kulturní kontrole, vymklo se svému původnímu značení a stalo se pro blogery symbolem opozitním, symbolem zklamání nad faktickou prohrou dobra a lásky nad lží a nenávistí. Negativní reakce, které autor Jiří David čelil,
se tak nevztahovala k instalaci samotné. Jejím cílem byla nenaplněnost očekávání, jež v sobě symbol nesl a stala se prvním z hromosvodu veřejné nespokojenosti s reálnými výsledky transformace. V tomto smyslu můžeme mluvit o práci, která vzbudila kontroverzi, spíše než o práci, která by byla kontroverzní, protože přestože nepřinášela nějaké diskurzivní kontroverzní téma, podnítila kontroverzi. Otevřela veřejnou platformu nespokojenosti. Tohle je zase vlastně další stádium neonového srdce, intervence skupiny Stohoven, která zakryla vlastně jednu polovinu toho srdce a udělala z toho srdce otazník. Tady vidíte, že vlastně se jim podařilo zakrýt tu levou část a dodat tam tečku pod tu polovinu srdce. Tohle je poslední, asi poslední a předposlední ukázka. Já jsem tu měl vytištění vyjádření Marka Medune z Rafanu. Čiže tohle je akce, která se jmenovala Demonstrace demokracie, odehrávala se 28. října 2002. A spočívala v tom, že Rafani vlastně tehdy ještě nosili uniformy, tak spálili černobílou vlajku, která vlastně vypadala jako vlastně černobílá kopie české státní vlajky. Marek Meduna, jeden z členů Rafanu, k tomu říká: jen důsledným ničením devalvovaných hodnot a symbolů se můžeme přiblížit k jejich původní podstatě. Bořit mohou jen ti, kteří věří v lepší budoucnost. Stojí v prohlášení Rafanu k akci. A teď znova citát. Byla to nejednoznačná performance, která chtěla položit několik otázek. Základní byla ta, do jaké míry jde demonstrovat demokratický názor. A kdy už začnete být považován za extremistu, vysvětluje Meduna, vyšlo to Mladý frontě dnes v dobovém tisku v tehdy. Já si myslím, že tady mě zajímá, nebo tady mi přijde zajímavý vlastně ten moment, to sousloví důsledné ničení. Já myslím, že to je určitě jakoby kreativní moment a to je zase zajímavý vlastně, jak, myslím, že se to týká obecně vlastně, tady samozřejmě je možný vybrat těch prací spousty a komentovat jenom nějakým způsobem seřadit do nějaký souvislosti. Ale to, co myslím, že je důležitý, že vlastně umění v sobě obsahuje určitou ambivalenci. To znamená ambivalenci určitýho, řekněme, konstruktivního gesta, určitý konkrétní politický kritiky, určitýho, řekněme, určitý intence, určitý racionality. A na druhou stranu, proč je kultura a umění svou podstatou zajímavý, je, že zároveň vlastně vždycky názory artikuluje uměleckým způsobem. To znamená, že dochází to čemu třeba Bart říká écriture. To znamená, že dochází, že to, jak vlastně o věcech, o čemkoliv mluví, nebo ať
tady mluvíme o určitý jakoby intencionalitě postoje, ale zkrátka ta forma, jak se to artikuluje, je výsostně umělecká, nebo by měla aspoň taková být. Nemůže být vlastně úplně didaktická nebo nějakým způsobem ilustrativní, protože potom to není umění, ale je to vlastně agitka. A v tom je vlastně určitá ambivalence a v tom mi přijde právě zajímavý tady ten vlastně vyjádření toho důsledního ničení vlastně, jako určitýho rozměru kreativity vlastně v téhletý akci, která sama o sobě vlastně, co to je pálit černobílou českou vlajku, co to má vlastně za bezprostřední řekněme jakoby narraci nebo dekodovatelný příběh jakoby, jo. Ten příběh je vlastně ambivalentní a pouze ho chápeme nebo vyvstává před náma jakoby ve svým monumentalitě nebo zajímavosti, když o něm uvažujeme jako důsledným ničení devalvovaný hodnota symbolu. To znamená, že se nevztahuje jenom na vlajku, ale jde o jakýsi ničovský důsledný princip jakoby ničení hodnot a symbolů. A pouze tak, jak říká Meduna, se můžeme přiblížit k jejich původní podstatě. S čímž teda nevím úplně, co má přesně tu původní podstatu na mysli, ale spíš právě můžeme nějakým způsobem, podle mého názoru, obnovit jako narrativní smysl takových symbolů nebo je nějakým způsobem restituovat. Tohle ještě další taková věc, která by se dala zařadit vlastně do genealogie tady promítnutých uměleckých prací, je to Romantic, památník 17. listopadu 17.11.2009. A tady už bychom řekli, že právě jde už skoro o jakousi z mého pohledu skoro ilustrativní vlastně práci v rovině politický agitky nebo jakýhosi velice jakoby doslovního komentáře. To, co mě zajímá, jenom proč jsem vlastně tady shromáždil tyhle ty práce, mě přijde zajímavý na tom to, že právě symbol srdce je něco vždycky, umělci to tady používali ve smyslu, ve skrze jakýsi podvědomý symbol budoucnosti nebo nějaký vize vlastně, jaký si představy kulturní, kam kulturní identity v jakýmsi stopovým rozměru nebo v nějaký stopový perspektivě. A co mě na tom přijde jakoby zajímavý nebo symptomatický je právě jakási rozbředlost a nevyhraněnost vlastně těch symbolů. Ty nemají žádnou přímou politickou konsekvenci. Srdce má jakýsi obecný vlastně humanistický rozměr, který jsem citoval. Na jednu stranu můžeme mluvit vlastně o jakýmsi humanistickém univerzalismu, na straně druhý vlastně ve víc aktuální poloze v jakýmsi hippie symbolu lásky, ale vlastně nejde v žádném případě o politický nebo identitární program. A oni samozřejmě to ani tak nemysleli, ale tady jako kdyby ten politický identitární program byl vlastně těmahle symboly, symbolem růžový a symbolem srdce jakoby reprezentován, protože jiný identitární vlastně program tady jakoby nebyl, nebo alespoň v umění se příliš neartikuloval. A do jistý míry to souvisí s politikou, podle mého názoru. Takže vlastně jenom jsem chtěl vlastně tady výběrem těch příkladů upozornit na určitou symptomatickou tendenci vlastně používat symboly, které de facto jsou vyprázdněné a které už ve chvíli vlastně, kdy ty umělci používali přímo vlastně v tom případě Knížáka Ševčíkovi mluví o hře se symboly, to znamená, že skutečně jakoby šlo o hru, o identitu. A což jakoby je vlastně dobře, ale zároveň lehkost hry je svým způsobem jakoby pro mě nějakým způsobem až zarážející a podivně jakoby, jak to říct, no, nahání někdy trošku hruzu vlastně, jo, svou jakoby svou nepřesností a svým spolehnutím se vlastně na jakousi neaktuální vyprázdněnou symboliku, která de facto už
už v době, kdy byla vlastně jakoby použita, tak neměla žádnou významovou přesnost, ani vlastně žádnou konsekvenci do budoucnosti, ani de facto do přítomnosti. To je tak všechno. A samozřejmě spíše to takový návrh jako ke čtení, jo, to není žádná tady, bych chtěl betonovat to nějaký tezi, jo, ale určitý návrh čtení jakoby konkrétních uměleckých děl, no, který jsem se snažil dát do souvislosti. Díky. Pozornost, ta samozřejmě bude debata, doufejme. Takže tím bychom mohli otevřít diskuzi.